Až tam, jo. Na druhou stranu mapy. Jdeme, Fiddly nás opustil. Dojdem za vami, dojdem za vami. No, už tu bylo dobou mě střídla. Mám auto a bakazy. A já, to je. Tak hlavně, že máš auto. No tak já jedu pro abakaza, ne? Nemusíš, já jedem za vami, mám tu auto hněď. Ale. Dokážeš to říct na abakaz? Já nemám vodičák, víš? Máš, ne? Máš. Ty jo. To máš dobrý. Ale benzínek, víš, je drahý. Někde je vevnitř, někde je vevnitř. To je vevnitř. Je tam, jo. Myslím si to. Takže abakaz je zkušený řidič. Tak to si nechám ještě to, jak se to říká. Vít. Mě pár razy jsem vyhrál v Rocket Racing. To je ale nemáš auto, ne? Nemám, nemám. Kámo, teda v dnešné době mať auto to je jak ďalší člen rodiny. To je ono. Poistka opravil. Ty koks, ani nehovor. Nižšie neočúvam kolegovcov v robote, jak sa vypráva, že musí dať 200 eur za prevodovku, 400 eur za motor, kokso a takéto veci. To je strašný moc. Peniaz. Ja jdu na lančku. Ja, abakaz. No. Budem zítra na ten live event. Nevím, uvidím, jak budem stíhať. Tak jo, snad to stihneš. Zajtra plat. Hele, ale jak to bude s tou novou sezónou, borci, víme něco? Marvel nějaký sezóna. Ale ještě se teoreticky nevědí, jaké mají být skiny nové, takže asi tak. No skiny ještě nejsou líky, no. Ještě ne. Ale to že to má být pestré. No to je ono, to uvidíme. Čus, Zoši, jsem tu. No, jupi. A ještě bys... Abaká se dostával. Ještě bysom se mohl aj nalúčiť, ne? Jo, tam máš. Au. Nikde jsi. Co to robí Vyče? Toto? Jinek drop. Zetrix, nebola to tvoja robota? Teda jsem prišiel, ty Jelito. Jelito, kopi to, platí to! Čo? Jelito, jsi na to ještě koukal, jo? Jsi na to ještě koukal, jo? Na čo? Zetrixy. Ne. Na kolko tě to vyšlo levnějště? Na bača, zdej sem. Čo myslíš o to teraz? Vyhodíš mi to? Počkej, no, keď bys to porovnal jako celek, díky. Tak o kolko by to vyšlo levnějště? Ale my máme stejný ten, vidíš to? Kámo, to je na čo? To. Oba dva netvory. No vidíš to. Počkej, oni tu ječí, já neslyším. Něco, že bys to musel vlastně. To bys to musel vlastně. Postupně. No, no, jasno. Jo. Večer můžem pět. No, mrkni na to, já mu napíšu, no, že se na to podívám a že bych mu dal vědět, jako v neděli. No. Tak jdeme. Dobré motáci, už se to tancujeme na tomto místě dlouho, pomeď jdeme štrílec. Jdeme, štrílec, musíme zabít všechny. Jap. Jsi kokso. No já mám dost. Já, tak co, tady nikdo není. Jsou smaradí lidé. Zabíjen. Chlapci, jdete. Po mně tady někdo střílel, bo. Pojď sem, já ti dám nitro a bakáz. Nemusím dávat nitro. Musím. To zase Zetrix, bo. Je, to to bol já. Dobré, tak Zetrix je v tom nevině, ten tu hra. Tentokrát. Hej, Zetrix tady chrápe, bo. Hej, co to je? Nějaký had, ty vole? Ne, Zetrix to spíš zapomněl mluvit. Pěkné. Ne, on něco prověřuje, jako, a to je mega ultra skin, jako, Zetrixy. Kde jsi to ukrad? Ten had, to jako tam omotá, úplně, to je skvělý. Jo, tohle, to mám taky, udělej to. To mám taky, koukej. Co to je? Hala. No. To má jabaka, zvole. Mám, ale já to zase nemám. Nemám to nastavené. No, ale vím, že to má. Tak dám. Ukáž, to mám taky. No tohle ne, tamto. Předchozí. Chlapci, vy tu hráte fotbal? Jo, snažím se o to. Messi útočí. A jedeme na výleta, vole, zase.
Jedeme pápa. Koho jsme tu nehali? Kde jsi Zetrix? Nevím, Zetrixa? Yeah. Zetrix. No. To ataka stroubí. Lepí, pojď na čakotu. Já jsem v autě. Já potřebuji pozrieť začít na mobil, aby se nepatřil. O, počkaj, zastav Abakas, já vystupujem. Idi do auta. A to ještě sa. Hrem. Kde si Repi? Já mám vlastní bourák. A Repi má vlastní káru. Vlastní? Nejsem přece holá prdel, ne? Jak jsi říkal. Jsme pracháči, ne? No, já toho lootu moc ale nemám. Já taky ne. Links rechts. Dobre. Minecraft jak drsa. Kámo, jak jsem ho odpálil. To jsem udělal. Abakas. A kde jsou lidi? Lidi? Kde jsou vy? Hele, a ještě mi upřesní Minecraftovku, jak? Jaký? Počkej. Daleký. Hej, kde jste, hodci, ty vole? Pozor, jak to vidíš, Abakas. Kde to vidíš? Tady jsou botí. Kámo, ale toto jsou volaky. Jsou to boti, no. Tam se stříla. Tak dám. To jsou volaky lightoví, však oni nic normálně při sebe nemají. Jeden je tady ještě. Nok. A tu se stříla ještě. To se o něj postaral od smrada. Jap. Už mu píšu partel. Tu jsou pod mostom, Já už jdu na smrady. Tamhle jsou vzadu. Slyšíš mě dobře, Abakas? Trháně, ale očujem tě. Aha. Tak musím... Dva týmy, chlapci, dva týmy. Dobré, já už jdu, no. Tak kam to letí ta snipa? Nok. To je jedna. 328. Kde ještě, tamhle. Dead. Se naučím sniperkou, to je debilní sniperkou. Dead. Já jsem také dead. No tak ale hybni se. Dead. Kau. To byla bitka. No já jsem do toho zase přišel. To byla bitka krásná, dlouhá, víš? Nakupujeme. Nakupujeme. Klása, klasika. Kámo. Jo. Tady máš modré demerko, či chceš. Taktické AR-ko, nemá nikdo. Ale podívám se, jestli tady je. Okay. No ty vole, není. Zrovna to je jediný, co tady chybí. Kdo tam bojuje zase? Jo, tuto dole. Tuto dole. Pojďte sem. Počkej, to bojuje. Ne, Repi, co jsi ti učil? Počkej, já si dávám šilu. Co? Jedno se dává. A pak až ti vyprší sprint, to je oranžový na mat, potom se dává další. Dobré. Dobře, jak si to pomožuji. Můžeme to využít. Jo. Já nevím, ztratili jsme ze Trixe. Kde je, ty vole? On tam, on je AFK. On AFK je tady, na Marku. Jo. Mali dole, dole, chalani. Lidi. 328.
Ty vole, já se naučil se sniperkou novou. No vidíš to. No dead vole. Dostal jeden ode mě dostal. Asist jsi měl teď, víš? Ještě dva by tu mali být. Asist. Tam vzadu. Dáte někdo to? Máte nitro? Jo? Pojď? No, počkej, kam jsi to odletěl, ty vole. Já počkej, nikam, to si odletěl ty, bracho. Vláči tam pod stromem. Jistej. A jedeme. Už běžím, mabaka, já jsem před tebou. Už jdu. Nejsem až teď. Kde jsou šmejdi? Zetrix to tam řeší. Jo, ty prej, on je AFK, ty jo. No ale a byl. Golfa. Vidíš, trepej. A jak slyší obice, vole, tak ježíme jak nikdy, vole. Zetrix se nezdá. Chalani, ale jde zóna, bacha na to. O, musíme zpátky, Zetrix si, pojď. Zpátky, a. Jdeme na ostrov. Já to mám faru, borci, já tady mám káru. Tak bye bye, já jdu na ostrov. Dobr na repi. Doberman. Kde jsi? Nemám ani na rohlík. Tady pneumatiky hvízdají. Dělám blajkoučky, nevím kde jste vy. Dělám looty, velké looty pro abakaze. Já mám zatím lootu dost. Pojdeme nahoru, Zetrixko. Já hlídám spody. Dobré, my se nalootíme, lidi. Abakaz, chceš něco vidět, koukej. Okay. Já vidíš, ani já jsem to dlouho nekoukal. Tam ho chválec, smrdí. Já chci něco dobrýho, nějakou bouchačku dobrou. Je to jasný všem? Bouchačku, jupi. Ty vole, jsi dostal sniper teď. Ale, to? Já jsem nesmrtelný. Ale. Ty vole, teď co je tady? Fialovou nechteme, jo to je broka, ale no, to je na hovno. Kde je to? No. Ty vole. Ne, kdo mi vzal tutu? Jdem fajtit? No tak na mě to zas moc nezbylo, kromě ty fialový broky. Chceš dát ti onu legendárku? Dobré, nech si ju. Legendárku. Chceš ju? Tak mu dej. Ne, nech si zbraň. Bez tak mám na to quest, takže to je jedno. Ty si spíš celý toho biga repy, to ti poradím. Biga. Jdeme? Jak jdeme? Jdem. Jo, počkej, označím kam. Třeba sem, na kopec. Dobrý. A tam zabijeme, uděláme tu věž. To je krásná grafika, ty vole. Chlapci, 13 lidí. No, ty vole, takže boti máme jsou tu, bacha, boti jsou tu. Jde. No jo, tyhle ty, no. Jsem si chtěl jít kvůli tomu. Tady je. Já mu nám snipe. Dead. Dole. Co? Vyňajícnicno. Abakas, máš tu čest, tam máš kartičku. Oooo, Führer, dank. Počkej, ale takto. To si pak můžeš, no dobrý, nice. Jdeme, borci, jdeme. Jdeme vyfajtit, no, už dívá kolik. 4 týmy. Ne, nemoc. Včetně nás, 4 týmy. Kde jsem, chci nás snipe, já jsem se naučil se sniperkou. Abakas. No. Už jak byly ty, už jak byla ta bohá sezóna, ne? Ty bohové. Aha. A jak byla tam ta sniperka, ta jiná? Aha. S hodně nábojema. No já jsem furt dával za 303, ne? A teď už se učím s touhle, která víc kope. Je, tak to... Ty musíš, tady ta sniperkou musím hodně nadměřovat, víš? Ta není přesná jak tamta. A to mi jasné, ale já moc ze sniperku nehrám, já len keca podarí. No ono to je těžký, no. Na tohoto ti to nacenil. Já sám mám problém. Cože? Zetrixy? Celkovo 45 tisíc něco. Cože? Počítač, víš, novej. Je takhle, jo. 45 tisíc, počkej, já ti to řeknu úplně přesně za chvíli. No máme tu voloku. Už aj s tým, čo si vám pridal. Nemáme, ale abakáv. Počkej. Prosím, medek. Chvíli ticho, prosím. Yep. 45 692. Já přemýšlím, kde jsou lidi. Čo si nastavil on, víc je špatný? Oh, tady jsou lidi, ty vole. Hej, borci, potřebuju chvíli klid. Yep. Jo.
A tam jsou medailonce, ale to není. Povídej, povídej. A s tím, co si on pridal luf, či nie? No, to se musím zeptat, chtěl tam 3000, myslím, za instalaci Windows. Ne, ne, ten tato vychádá 42,5. Ale to není zas takový rozdíl. Takže by má to vyšlo kolem 50 000. A čo si tak na to koukali, je to dobrý počítač? Já už moc, to má na nejbližší 5 rokov. No ale já jsem chtěl, aby jako ten počítač něco vydržel. Já jsem mu vravil, že chci i jako do budoucnosti počítač. Nejbližších 5 rokov. Dobré, hej? To by nebylo špatný, jakoby. Aha. Ale už jdou po nás, pojďte, půjdeme zabít medailony, jo? Yep. Jo, jedem. Dobře, tak jedem. A víte, co to jsou medailoni? Aimboti. A víte, co je aimbot? Že vám to míří samo. Takže jdeme zabít. Že tam se taky fajtí, ale... Tam jsou dole. Tamhle na kopci. Tam nebo tam dole, no. Jo, jdeme. Za nami. Budeme tady na kopci. Za nami auto. Buďme na kopci, ať máme to, ať na nás nemůžou, jenom takhle na válku je střílet. Tamhle. Ty vole, oni si pojbou tak jako tamhle, vidíš, jo? Už letí. Za chvíle doletí, vole, smrad. Ty vole, tady je auto zasraný. Ještě, že jsme... Kámo, netrafímo. Zase ty auta, vole. Potkal! Co to je? Potkáč. Hej, žijete? Jo. Ty, co se děje? Jo, ty vole. Do auta, do auta! Ne, oni to auto zničí za chvíli. Tady ustup. Nějak moc lidí. Já mám kartu, pojďte. Já bych taky rád to. Kde jste? Minecrafte. Stáhni se dolů. Počkej, nemůžu, zabil jsem jednoho. ZX, před tebou na kopci. Pěkně. Já jsem se sejk, kluši. Nemá jiný dovčel, jak to taky pově. Repi. Padá to pěkný takhle. Zetrix, ty žiješ? Au. Opa. Důvod bych tam asi nemal jít. Opa. Bacha, to je z těch kríkov. Nehovor. Ty vole, tady je hodně lidí. Ty piče, já jsem ho trefil. Jste traja na dvoch. Pekně ti mi abaká. Minecrafte. No. Jo, díky. Počkej, on tady někde snipí, vole, ten čašek. To je tamhle. Hele! Ty vole, to netrefil. Jsou hore! To nejde trefit. Pojďte do zóny. On je taky ten smrad. Já jsem zasáhl robota. Pekte ti žabakás? Jo. Já mu zkusím. Pojďte, dát mám boost, snipe. mám turbo. Pěkně! Kámo! Ty kokso! To bylo pěkné toto. To bylo pěkné.